Symbolickým přestřižením pásky u vchodu do sjezdového sálu zahájil dnes generální tajemník ústředního výboru Komunistické strany Československa a prezident republiky Gustáv Husák provoz nového paláce kultury v Praze. Významných návštěv ze socialistických zemí a z celého světa. Na slavnostním shromáždění, kterého se zúčastnili nejvyšší straničtí a státní představitelé i budovatelé paláce kultury, promluvil člen předsednictva ústředního výboru a vedoucí tajemník městského výboru strany v Praze Antonín Kapek. Poděkoval nejvyšším stranickým a státním orgánům a osobně soudruhu Husákovi za velkou péči, kterou věnují rozvoji hlavního města. Zdůraznil, že je to právě palác kultury, který celým svým pojetím dokládá možnosti, jaké vytvořilo pro všestranný rozvoj člověka naše socialistické zřízení. Praha a celá naše vlast se dnešním dnem stávají bohatšími, napsal do pamětní knihy soudruh Gustáv Husák. Palác kultury je důstojným svědectvím naší současnosti, schopnosti projektantů, techniků, výtvarníků a dovednosti našich dělníků.